Ahoj děti, podíváme se na stranu 13. Je nadepsána pamětné sčítání a odčítání. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, jednoduché příklady, znázornění 10 000 ještě jeden deset tisíc, tak to jsou dva deset tisíce, deset tisíc plus deset tisíc rovná se dvacet tisíc. Když budu od dvacet tisíc dvou desetitisícových cihliček ubírat deset tisíc, tak mi zůstane jedna desetitisícová cihlička, takže dvacet tisíc minus deset tisíc rovná se deset tisíc, na tom nic není, jdeme hnedka do prvního cvičení. Přečteme si zadání, přečtěte nahlas a vypočítejte, tak jak by to mělo asi vypadat. 30 tisíc plus 20 tisíc rovná se 50 tisíc. Tak, a já vám vždycky dám chviličku náskok. Tak, vy si to náhlas přečtete a vypočítáte, a potom já, jo? Takže 40 tisíc plus 10 tisíc rovná se 50 tisíc. Další příklad, nejdříve vy. 10 000 plus 50 000 rovná se 60 000 pokračujeme v druhém sloupečku. 70 000 minus 60 000 rovná se 10 000. Říkejte si to nahlas, takže teďka vycetis minus 20 000 rovná se 20 000. Jste na řadě? 100 000 minus 30 000 rovná se 70 000. A poslední tři příklady? 70 000 plus 20 000 rovná se 90 000. Teď vy. 80 tisíc minus 30 tisíc rovná se 50 tisíc. A poslední? 40 tisíc plus 60 tisíc rovná se 100 tisíc. Doufejme, že jsme chybu neudělali, ale pro jistotu si se podíváme na řešení. Jo, všechno máme to správně. Já si myslím, že na sčítání a odčítání celých deseti tisíců opravdu nic není.